Maxi! Tady mezi ta zvířátka, tak jako předtím, jo? Tak, vyjede David mezi zvířátka. Tady přijde toho pingvinovi a napisí to mezi zvířátka, jo? A už jde Lilka, Lili, pojď. Pojď ještě chvilku, budu tam jde přestavka. Jo? Tady žijeme Viktorka, mezi zvířátka. Teo! Ne, Teo. Dobře. Můžeš dát na to, že zastaví? Já jsem. Na kolínka, máš krásné rukavice, tak to tam drž na těch kolínkách, krásnou šipku, tam za to, perfektní, dějte se na dělá obloučky. A velkou šipku zastav. Pojď a pojď honem, pojď. Co budeme dělat? Baru, že jdem. Ještě udělej dva kroky ke mně. Pojď ještě dva kroky ke mně. Ještě pojď ke mně. Zatlačíme tady. Ještě pojď ke mně. Perfektní. Super, dobře.
Šipku, šipku, šipku. Perfektní. Ty jsi zase zapomněla. Perfektní, pomaličku šipku, no, super. Ty myslíš, že ta šipka takhle? Takhle ta šipka? Takhle? Ne? Tak jak je? Takhle, ne? Pojď. Pojď, no, pojď. Super, super. A tam zatoč, tam chceme, tam jedeš, tam jedeš, tam jedeš. Tak pořádná udělej na tálku, pořádnou pizzu. Dopředu, tu, předníky, ano. Matilda, promiň. No, dneska pobude, tak to je trošku zkusíme, no. Ruce na kolínka. Tak, rozjedem tak. To trochu, zkusíme, nejede? To je správný postoj. Tak, už se to možná rozjede. Matilda, běž, běž na bok, jo? Tak ke mně, tak, hezká pizza, výborně, a přibrdí víc. Tak, tak, ho tam, jo, zajed ještě, tak, hezký ještě kousíček, dej si na kolínka ty ruce, holky nejete níže, jo, tady zůstanete stát zatím, ano, pak zaspojeme další část. Tak, ty to ještě rozjet výborně, a pizza, pizza velká vzadu, velká pizza, nepadáme. Tak, a pojď. Tež má nalepené, no. To je nějaké za noze, pod ní. Musím Neví, neklouže to. Za ovšem, tady vám to nejede. Ještě kousek holkám zajed, jo? Tak, ještě kousíček. Tak, a všichni stojíme s čiškama z hletu, ano? Ne, holky. Ty žili nějak? Ne, já musím jít. Výborně, ještě. Pořád drž ten puch, ano, tu pizzu. To je ono, perfektní. Tak, ještě kousek holkám. Lauri, já jsem neřekla holky, že jedete, kde jste, šlapněte si to nahoru. V ostatním, ano? Tak výborně, Krišťofe, jo, zařaď se k holkám. A těma špičkama k vleku všichni, ano, stojíme. Tak, Krišťofe, zvládneš to, do někoho nenajedeš? Tak, hezky pomalu. Máme ještě na to, už se zůstaví, a tak na ty, už si na nohu, tak pojď. A přeštáme tu tři a hoky, teďka na tu lidi, která je toho půjčku. A hned je to vytočit to volno. Výborně. Dobrý na ty. No, jedem dál. Pěkně si jela, pojď. No jim to nalepí některý, když to mají naservisované. Tak, Krištofe, neboj se na tu spodní nohu, jo, přines váhu. Pozor na špičky, Natálko, jo, dobrý, hezky. Pojď tady k dětem, pojď. Ještě kousek pojedem. Tak, pojď spodní nohu se zapří tak a už si nás vedí. Další, tak, pojď na to. Hop, hop, hop. Super. Hop, hop. Dívejte se, jak mu to jde. A vidíte, jak má krásně ryže. Tak, další, pojďte. Nebojte, on dnes to hýká na pizza. Jedu s panem Martinem? Tak. A zvrchu. Tak, výborně. Ještě, tak, hezký. Pěkné to je. Tak, dobrý. Kostiček, tak, a zastav. Perfektně. Uvěříš, Mišáka. Tady se zařadí. Vašku, vy jste tu poslali tu Lauru? Dělej, dělej plu, Adel. A proč je u nás jak moc? Tak, výborně. A teď sama to zkus, Eli. A teďka si potlač na to kolínko. A dopředu si naklen ty nožky. Dopředu nožky. Na to kolínko si dáme ruku a tlačíme. Na to kolínko tlačíme. Tady, tam, zadem. Kůj, šikou. Kůj. Co se to dotká?
kafe. Vanesko, úsměv. Už končíme, vyčurat a konec.